Ahoj, zdraví vás King od prvního dílu ze hry Green Hell, Zelené peklo. Dnešní díl je vyloženě tutoriál. My zatím ještě nemáme rozhodnuto, jestli půjdeme v té hře příběh, anebo budeme hrát jen prostě survival přežití. V každém případě si určitě dáme tady tu výuku, a to z toho důvodu zaprvé, že kdyby náhodou jsme se rozhodli pro příběh, tak vlastně v během té výuky ten příběh jakoby začíná a pak vlastně to navazuje tady na tu výuku a v případě, že se rozhodneme pro survival, tak tady si ukážeme nějaký základy, jak to funguje kolem kraftění, co tam je, co tam není, a hlavně v každém případě se můžeme podívat na to prostředí, jak ta hra vypadá. Takže jdeme na to. Okay, I'm here. Hey, I made it! Is everything all right? Yeah, you can come up. You do know you have the walkie-talkie, right? Tak, tady jsem trošku nepochopil tu interakci s tou vysílačkou. Připadá mě trošku zbytečná, protože pak ve hře se to nevyskytuje. You can come up. Just go ahead. Mm-hmm. I need to find something in my backpack. Tak, zeptáme se, co přesně. What exactly? The gear should already be at the camp. You will know when the time comes. Patience. Very well. You can catch up, yes? The path leads through that canyon. I know. Tak teď poprvé vlastně můžu začít s Higginsem hýbat. Jak jste asi pochopili, tak tu nejsme s Mijou poprvé, vracíme se sem po nějaký době. Byli jsme tu pravděpodobně jako členové nějaký expedice. Tak zase nějaký nový dialog. Mám hodně velký výběr, vůbec nevím, proč se to nespustí samo, ale dobře. Have you tied down the bow? Si. Jake, I know this might sound stupid under the circumstances, but I am glad we came back here. Yeah, I feel you. The place is beautiful. Still. Still. We can't forget what we came here for in the first place, I know. But as soon as we're settled in, I am off to the Jabahuaca village. And what if they will not speak to us? Come on, let's not get ahead of ourselves. You're a phenomenal interpreter. If anyone can communicate with them, it's you. Good thing I have an anthropologist at hand, Dr. Higgins. Tak antropologu najdi tábor, to bude strašně složitý, tady mám nějaký leguány. Jej, co to je? Že by ten tábor, co máme najít? Ukám, tady jsou banánovníky. Tak se jdem podívat do tábora, když ho máme najít. Okay, I found the tent. Is everything all right? No tak vybereme, že všechno v pohodě. Už jsme tady byli asi pětihvězdičkový hotel, neočekáváme. The camp looks impressive. They put up a tent for us. Looks like everything's ready. Soul Trail always delivers. At first glance, it looks like we have everything we might need. Perfecto. Tak, první den máme za sebou. Well, that's everything. We're officially settled in. You know what that means, don't you? I remember the agreement.
but maybe you should... Maybe we should reconsider this. I'm not sure it's the best idea for you to visit them alone. Cariño, you know I have to do this. It's the only way to make them talk. Oh, don't worry. It'll be all right. Better pick up some wood. Let's have a romantic dinner. Romantic canned beans. Use your imagination. Takže máme udělat oheň. Jak na to? Všimněte si, vpravo máme zápisník, ten nás bude provázet celou hrou, takže si na něj klikneme a hned tu máme malý oheň. Víme, že musíme najít malých klacků 6, velký klacků 8 a pak si nějakým způsobem uděláme oheň. Tady ty záložky pravděpodobně všechny budou prázdný, kromě toho ohně teda jasně, takže stavění a podobné věci zatím neumíme. Tady vlastně si můžeme potom zlepšovat zkušenosti od 0 do 100, to znamená, že při těch činnostech, čím více budeme dělat, tak budeme rychlejší, zkušenější. Jak vidíte, máme tady i vaření, takže už víme, že v craftingu lukostřelba, ta bude hodně důležitá. Z začátku budeme trošku polena, než něco trefíme. Máme tu rybaření, zpracování zvířat, takže i nějaký lov. Tady těm hodinkách to je podle mě trošičku předčasný tohle odemknout, protože ty ještě nemáme, ale budeme za chvíli mít. Dozvíme se v příběhu, jak se k ním dostaneme. A tady už asi nebude nic. Takže oheň jsme si řekli jasně 6 a 8, protože jsme už zkušenáci a vracíme sem, tak víme, že lítat po pralese a hledat to je trošičku zdlouhavý, tak si tady vezmeme mačetu a rovnou si to vyrobíme. Levým tlačítkem myši a každý seknutí musíte tím udělat. O inventáři si popovídáme později, teď si pozbíráme ty klacky, tady máme ten silnej. Další silný, vpravo vidíte, že nám to počítá, kolik jich máme v batohu, na to se pak koukneme taky. Jinak ten ty dlouhý klacky, které zatím nepotřebujeme, když na to dáme pravým tlačítkem, můžeme zpracovat, tak si uděláme ty silný krátký, vidíte, že už nám to tam přeskočilo. Tak tady máme další, tady si uděláme další, kolik máme klacků, 6. Tak, a už jich máme 8, takže bychom měli teoreticky vlastně už mít možnost postavit ten oheň. No a když chceme udělat ten oheň, o tom se mluví, ten zápisník nás bude provázet celou hrou. Dáme si zápisník, klikneme na oheň, tím pochopíte dotyčnej, co máme dělat, klikneme levým a pak k tomu přijdeme a vlastně ten... Are you sure you brought everything? Yeah, everything the porters left. Why? Is anything missing? I'm not sure yet. But it feels that way. No, tak tam mu nedává, že nepoužívá vysílačku. A tady používá vysílačku na 5 metrů. No dobrý. Tabulátorem si otevřeme batoh. Tady vlastně máme tu mačetu, máme tu 4 pozice plus jednu navíc, takovou záložní. Pak na tom batohu tady nahoře můžeme dávat klacky, myslím, že oboje je po 10. Tohle je pak na lana, to je taky po 10. Tohle je vnitřní část batohu, na takový ty hrubý věci. Tady by se mělo skladovat jídlo na té vnější kapse batohu. A tady potom máme ještě na té jedné stěně věci, které potřebujeme pak rozdělávání ohně. A to bude jeden ze základů. Vlastně to Ečko, když tam takhle dáme, vkládáme. Well, looks like everything's ready. Mia, can you bring me a lighter? Remember when I mentioned we seemed to be lacking some equipment? Don't tell me. Yeah, we have no fire. Not a single lighter. Nor box of matches. We ordered both. Did you check everywhere? I did.
you need to do it the old-fashioned way. Well, not the best start of the expedition. Takže opět naše oblíbený Enko. A tady zjistíme, že vlastně potřebujeme udělat si svidřík. Klacek nebo prkno. Prkno ještě dále, že klacek a malý klacek. Koukneme se, co máme u sebe. Jo, my nemáme ani jedno, ani druhý a budeme potřebovat, to tady není napsáno, ale budeme potřebovat nějaký podpalovač. Ten můžeme získat třemi způsoby. Nejjednodušší je najít hnízdo. Takže si tady vezmeme vejce, to by se nám automaticky mělo uložit tady mezi ty potravinové části a sebereme si to hnízdo. To se nám automaticky na batohu přidělá tady na ten oheň. Můžeme tady mít až tři, jinak jsou tři způsoby, jak jsem řekl, hnízdo ptačí, těch moc ale nenajdeme. Potom jsou palmy, když pokácíte, tak si jen těch suchých listů. A pak další věc, že si nasekáte kapradí, dáte si ho do batohu nebo do tábora a usušíte si ho. Tak teďka potřebujeme opět ty klacky. Jeden silný, jeden slabý. No já to tady asi nebudu hledat, protože... Koukám tady, už někdo slabý máme, ještě silnej najít, nechce se mi kvůli jednomu klacku kácet, zase slabý, třebuju silnej. Není, tak vyrobíme, no, vyrobíme, osekáme, budeme ztrácet čas hledáním. Tak, no a teďka se dostaneme k tomu samotnému kraftění. Když si otevřete ten blok, tak vlastně tady máte potom nějaký volby, tady je výroba. To se nám tady objeví takovýhle kámen s hadrem. A já když si dám tady jeden klacek, tak už tady vidíte, to je docela zajímavý, že vlastně tady jsou různý kombinace, že k tomu klacku můžu přidat až čtyři věci. To znamená, já můžu vyrábět různý z toho klacku různý věci, nejenom ten svidřík. Když tomu dám to, co vím, že mám dát, tak už mi to nabídne vyrobit svidřík. Ale pak, když přijdu a zjistím, co k tomu ještě přidám, tak můžu vyrábět třeba další věci. To pak až v samotné hře. Teď si vyrobíme ten svidřík. Ten se nám dal do toho a my si ho teďka dáme použít. A musíme k tomu přidat ten podpalovač, jak jsem říkal. Tím si uděláme žhavý. A tady to jenom takhle zapálíme. A máme oheň. Oh Mia, the fire is burning. How do you do it? What? You seem so calm. I am calm. I don't know how to explain it, but strangely, it feels safer here than there. Oh, I don't know. Jaguars, venomous spiders, and snakes. Let's not forget the scorpions. A mere ant's bite hurts like hell. I am well aware of that. But still, we have a chance to achieve something. Make a difference. At home, all we could have done was be helpless and wait. I prefer the wilderness. No jakýs nějak. Jsme romantici, že? I love you. If I had known where my ambition would lead us, if I knew it would put you in danger, I wouldn't have written that damn book. Yeah. And if everyone had that attitude, there would be no scientific progress whatsoever. Don't blame yourself. There might still be time to reverse the whole thing. And I love you too, Karina. Nonetheless, I'm a bit worried about you meeting the Yabawaka. Everything will be fine. I need to go alone. We already agreed that's the only way. Besides, they don't seem to like you. They don't seem to like outsiders. They shot arrows at a military chopper. Hard to blame them. Since you published your book, they've been under siege by the media, scientists, doctors.
The World Health Alliance established a medical camp and probably performed research, violating the tribe's taboos. But I will convince them. I have to. Takže jestli jste sledovali ten příběh, tak se tam něco děje kvůli, je tam zdravotnická organizace a tak podobně. Já nebudu samozřejmě říkat, o co jde, ale v největší pravděpodobností, jak jste se dočetli, tak Higgins o tom napsal nějakou knihu, něco asi v tom kmeně používají nebo dělají nějaké praktiky, které jsou zajímavé pro medicínu. Tím si kmen znepřáteli, začal být o ně zájem a z nějakých důvodů se sem vrací. Máme prozkoumat stán. Tady si můžete přečíst různé věci, tím já se nebudu nějak moc zaobírat a nebudu to otvírat, to nechám pro ty, co si to chtějí hrát, protože tady jsou vlastně věci. Který vám trošku napovídají v té hře, co, jak, kde, nač, proč. Ale my půjdeme k tomu, k čemu máme jít. Takže my jsme měli najít ten vzkaz, zavolat. Hello, Mia? No, kde je? No, tak to asi se bavili, kam jde, tak... You left already? Why didn't you wake me up? You know I hate farewells. Well, I was hoping we'd have breakfast together. You surprised me, that's all. Admit it. You thought I forgot your birthday, didn't you? Well, I didn't. Takže seber dárek a teď jsme u toho, kde přijdeme k těm hodinkám. Ježišpada, pardon, to jsem místo Ečka mačkal Rko. Exactly what I wanted. It even has solar batteries. And a macro element scanner. Check yourself to see if you're not missing any. We've been here only a few days, but stress can wear you out. Tell me about it. No a stejně jako ten notes, tak teď nás budou provázet vlastně tou hrou ty hodinky, které jsou strašně důležitý, protože nám vlastně ukazují to nejpodstatnější, vlastně na jakém stavu jsme. Tady nemáte vlastně ukazatel žízně, hladu, nevidíte ho na obrazovce, musíte si takhle přes F-ko podívat na ty hodinky. Takže já teďka si nemůžu přesně vzpomenout, vím, že jedno jsou proteiny, jedno jsou, nevím, já už ani nevím, co to je, hlejte se, to abych kecal. Já vím, že to modrý je voda, to je samozřejmý, to jsou tekutiny, jedno, nevím, hlejte se, to se budu muset podívat, fakt nevím. Ale teďka se máme najíst. Tohle je co proteinová tyčinka, takže tu vezmeme a tuhle, čekejte se, kouknem. Jsem to už zapomněl, to jo. Takže asi to červený jsou proteiny, protože to nám chybí a teďka, když z ní sníme tu tyčinku, jak se nám to doplní. Jasně, máme plno. Well rested and well fed. Perfect. And keep it that way. We need that brain of yours working at peak performance. I'll try to take good care of it. Have you found them yet? See. And as expected, they don't want to talk. They behave as if I am not here. But they haven't driven you away. That's a good sign. You need to convince them that you're one of them. Mm-hmm. Agreed. That seems to be the right course of action. I will sleep on the edge of the village and only eat what I can find. Brave girl.
Thanks for the encouragement. Looks like I'm on my own from now on. We can't get in touch so often as long as I remain in the village. Been thinking the same, but didn't want to say it. I really don't want to lose touch. If anything goes wrong, I'll leave the village and get you on the radio. Otherwise, you can assume everything is just fine and there is no need to worry. All right. Let's focus on the goal. I'll be focusing on indexing new plant species. I think I saw a few new specimens around here. Tak teď máme zkontrolovat korkovou nástěnku. Na první pohled tady jeden papír je jiný. Takže tabákové listy se skvěle hodí k léčení mzích štípanců, jasně. Dobré místo pro začátek, takže nás to posílá na sever tábora a to je další důležitá informace. Když zmáčknete F-ko, abyste teda viděli, jak na tom jste s jídlem, tak kolečkem si přepínáte, tady máte třeba čas a dalším kolečkem si vlastně přepínáte jakoby kompas a nějaký souřadnice, ty budou důležitý, až potom ve hře najdete mapu. No, to, tak tam vlastně podle těch souřadnic budete vidět, kam máte jít, nebo to. My víme, že se vede tamhle tím směrem, tak se tam vydáme. Když podržím vlastně levý shift, tak se rozeběhnu. Máme nějaký lano. Mia, I know I was supposed to not call, but a line snapped and I fell down a good 30 feet. Just Mia, are you okay? I'm not sure. Hold on. I'll walk away a bit so they can't hear you. Let me know once you have checked yourself. Tak prohledej si tělo. Dáme si Enko. V tom zápisníku se nám tady něco objevilo novýho. Odřenina, škrábnutí. Takže asi něco musíme najít, aby jsme si udělali obklad. A to prohlédnutí těla si dáme tady a je to dělané tím systémem, že vlastně máme čtyři končetiny. Pravým tlačítkem, to tady máte znázorněné, že ho podržím, tak se takhle můžu prohlídnout. Takhle si můžu prohlídnout nohy. A teď se dostaneme k tomu úrazu. Takže to napráskáme my je. It's all right. Nothing's broken. Just scratches and bruises. Nothing to worry about. In the jungle, every scratch can be dangerous. You need to patch everything up. You remember how to do it? Tak schválně, co nám řekne. I can't say that I remember. Look for Molineria. It has long leaves without any markings and is surrounded by yellow flowers. Okay, I'll go look for it. You should have it in your notepad. Call me when you've treated your wound. Roger that. Over and out. Takže jak vidíte, teď se nám to objevilo v zápisníku a ta rostlina vypadá takhle. Takže my víme, že na odřeniny a podobné věci budeme muset mít vždycky obvaz tohle. To už je dobrý si zapamatovat do hry. Tak jdeme hledat rostlinu se žlutýma květama. Ta je tady, vezmeme si mačetu, umlátíme ji. Ta se nám automaticky vložila do batohu. Tabulátor, máme ji tady, potřebujeme něco vyrobit, potřebujeme vyrobit
Potřebujeme vyrobit obvaz. Máme tři, takže bychom si mohli ty listy, takže bychom si mohli udělat tři. Tohle to malá hromada listů, to si právě nechám batou, protože to začas v tom batou samo uschne a slouží to jako podpalovač k tomu ohni a tady máme to vajíčko a tu tyčinku. Takže si jdeme ošetřit. Počkejte, abych si měl, jo. Tak a takhle to prostě jenom přetáhnete a on už to udělá za vás. Here I am, all wrapped up nicely. Does it hurt? Jsem chlap, ne pro boha, tak vůbec. Not much. Good. Hopefully it will heal fast. So, how are you doing? I'll be initiated in a few days. I am optimistic. I expect to be treated as one of their own after that, and I should be able to ask some questions then. Some elders are opposed to this, though. Luckily, Chief Kulini is on my side. Why are they opposed? I think they were divided even before I joined them. The chief wanted to approach the World Health Alliance peacefully, but a few of the elders insisted on fighting. Now, the Jabahuaca basically have two factions. Sounds dangerous, Mia. Be careful. I'm not in any danger. Told you, I'm optimistic. Jake, please come in. Jake, I need you here. Jake, please. Please answer me. Mia? What happened? Mia, speak to me. Mia! What the hell's going on over there? Tohle jste už viděli vlastně v týmí upoutávce na tu hru. Ten vlastně začátek toho příběhu nebo konec toho tutoriálu. Takže já ještě vyběhnu z toho stanu. No a tím máme dnešní díl u konce. Já uvidím, jsem strašně zvědavý, jak se rozhodnete, jakou cestou se vydáme dál, protože to nechám ještě na vás. Ten víkend, teď to rozhodnete. Ten další díl bude po neděli nejpozději v úterý.
Vlastně my si určitě budeme vybírat jednoho hráče, ale tady je otázka, jestli půjdeme příběh nebo přežití. Tady nám ta hra ještě potom nabízí vlastně další dvě varianty, ale ty obě dvě varianty jsou už vlastně pro pokročilý hráče. Tahle ta první, to dokonce pro ty, co odjedou příběh, protože tam se pak v tom příběhu vrátíte před ty události a tam je potřeba vědět, o co go, abyste to mělo smysl hrát. A tady ty výzvy, to jsou různý úkoly ze hry, třeba, já nevím, v časovém limitu něco vyrobit nebo něco ulovit, nebo já už si to přesně nepamatuju, je to tam prostě limitovaný. Jak ten příběh je volný, to znamená, nejste tam nějak hnaný časem, nejste tam nějak extrémně hnaný úkolama, tam vlastně jenom si musíte najít nějaký důležitý věci, na něco přijít, něco udělat a pak vlastně najít cestu do další lokace, tam se něco bude odehrávat, ale výhoda u toho příběhu je, že vás opravdu nestresuje nějakýma časovýma limitama. Jo, to tam vůbec není. U toho přežití se vlastně dostanete do všech těch lokací toho příběhu, ale jedná se opravdu jenom o to přežívání, o ten průzkum, o ten crafting, o to zjišťování, co a jak funguje a hlavně přežít v té džungli mezi tou veškerou havětí, která tam je a mezi veškerýma úskalýma, kterýma ta hra vás provází a který vám tam připravuje. Takže sám jsem zvědavý, co vyberete. Potom, až si vybereme možnost, ten příběh nebo přežití, tak si nastavíme hru, protože já z nějakých důvodů si tam upravuju některé věci. To, co nechávám v nastavení, to je tady to ovládání a všechno to nechávám, jak je to nastavený hrou. To, co my budeme měnit, je prostředí. Ale k tomu o tom si popovídáme v tom dalším díle, až to rozklikneme. Tak se tam potom na to koukneme a já vám vysvětlím, proč, co a jak a z jakých důvodů nastavuju. Sám jsem velice zvědavý, protože já jsem tu hru vlastně hrál jenom jednou a to někdy začátkem roku 2020. Ta hra vyšla v roce 2019. Já jsem ji objevil vlastně na začátku lockdownu covidového. Pak už jsem se díky tomu červenci k tomu počítači delší dobu nedostal. V roce 2020, ten, kdo neví, o čem mluvím, může si najít v playlistu King jeho zpověď, koho to zajímá. Teď se vlastně po nějaké době k tomu vracím a jediné, co jsem na Steamu se dočetl vlastně o změnách, je to, a to zásadní změna, že když jsem to hrál já, tak byly 4 lokace a teď tam přibyla pátá. Co se týče do toho příběhu, tak vůbec nevím, jak by tam zakomponovali pátou lokaci, protože ten příběh měl svoji logiku, svůj postup od začátku až do konce, bylo tam všechno dořešeno, tak mě napadlo jedině, jestli ta lokace není dole kolem té lodi, spíš jako pro zajímavost, pro přežití, anebo potom je ještě jedna možnost. Já se totiž nepamatuju, jestli ta hra měla multiplayer. Ono, když si to rozkliknete a dáte si připojit ke hře, tak tady vlastně nemáte vůbec žádný servery, nic. Ono to asi ani nemá cenu, tady spíš jde o to, že si tady můžete založit vlastně po síti vlastní hru, nějaký nastavit a pozvat přátelé, ať si zahrajou s váma. Docela by mě zajímalo tu hru hrát ve dvou, ve třech lidech, ale říkám, teďka jsme úplně u něčeho jiného. Takže vás nechám se rozhodovat, co a jak dál. A příště už začínáme, ať tak či onak, bojovat o přežití. Hlejte se, mějte se krásně, King se s váma loučí, čau čau.